odvalá na tu ty horolezecký výkony mistr. Díky. To bude ale opravdu plama. Skoro jak to klouže, vole. Ale, zarážka. Teď to klouzne a spadne. No, ještě na tu střechu. To nevím. A jo, ten tě unese. No hele, nespadl jsi z karavanu. No, ale však se to říká, není dobrý štěstí pokoušet. No, takže to jsem podejde. Tak pověz do žílegu, co se ti povedlo? Se to připletlo, no, do cesty. Po dvou minutách. To je známko, že nechceš dělat, víš? Asi jo. Musím mi elektrikářský kleště. A vypoč to ze zásuvky. Vítejte u nového žílogu a jak jste právě viděli, my jsme si včera dali takovou podzimní brigádu přípravy na zimu, protože jsme úplně zanedbali zahradu a tak dále. Tak jsme si mákli, nicméně to počasí je takový. No a máme zase neděli a my právě koukáme na premiéru předchozího žílogu, kde se bavíme o tom, jak si krásně střídáme nemoci. A já jsem se s ní aktuálně tak nějak vyhrabal, i když dneska zase špatný, ale hádejte, máme tady ještě Marťu a no vidíte to sami, no. Marťa včera jako pracovala taky, pomáhala samozřejmě, no ale to počasí jí asi trošku zmohlo, takže... Jsem byla oblečená, takže to, co už víc mám na sebe mít, když mám tílko, tričko, mikinu, zimní bundu v září a co budu nosit v prosinci. Mně. No, ale máme tady po třech týdlech, nebo po kolika i prcka. Krásně jsi to vybarvil, že? Šikulka. Viď? Těšil ses na nás? Jo. Prcek zatím seká latinu a včera makal taky, viď? Co jsi dělal? Včera. No, skládal si co? Dřevo si skládal, přesně tak. No takže
takhle jsme na tom, no. Na hovno. Na tak. Lásko? Ano. Já jsem nemocná. Ano. A mám hlad. Dostaneš buchtu. Nechci. No dostaneš buchtu. Nechci. Tak dostaneš houbovku. Nechci. Já chci tortilu. V 8 večer. Jo. Tortilu. Jo. Mám dělat. Jo. Maso. Jo. Všechno smažit. Ano. Rajčátko, zeleninku, zelíčko tam, okurku. Nesnáším tě. Ne, ne. Jo, jo. Ne, aktuálně ne. Tě nesnáším. Ne, ne. Já tě naložím a odvezu tě. Kam? Někam doprostřed lesa, to je jedno. Prosím. No, nemusíš prosit, já tě naložím a odvezu rád. Ne, já myslel to tortilu. No děláš si opravdu legraci, já už dneska 3x uklízel kuchyni. No dělám. To jsou vitamíny. Dostaneš pomelo, vole. Dýni. A kiwi. Nechci. A pomelo ani nemám. Tak dostaneš cokoliv jiného, co tam je. Já chci tu tortilu. Já nebudu. Prosím. To si mám udělat sama, když jsem nemocná. Už předem si ti říkal, že toho mám plný kecky dneska, že už mě všechno bolí. Ještě jsem musel teď jít do zborov. Pro covid test. Celý den hlídám malýho a teď už jsem taky vyštěvený a ty po mě chceš, jak ještě dělat tortilu, když si konečně můžu jít lehnout. Uděláš mi tortilu. Jdi mi do prdele. Tak houbovku. Otrávím tě. Tak houbovku. Jo? No tak co mi zbývá, když mě posíláš do prdele? A ty tam stejně nedojdeš ani. Kam? Do prdele. Jo. Já myslela do kuchyně. Tak mi udělej něco k jídlu, jo? Pa. Musel cenzurovat dál, ale by mi to vypadlo, ta cenzura, co by pak bylo. Já ti dám takovou i cibulku, koukej to zežrat a nech mě bej. Takhle rychle máš tu tortilu ani v kebabu. Je. A jestli budeš štěkat, že tam něčeho moc, něčeho málo, nebo něčeho zase to. Covida nemám. To já vím, to jsem nemusela stestovat. A to příbor? Jak příbor? Vem to do ruky, ať to zaškraň. Tak. Když tak tam je ještě na jednu, jo? Asi jdu dělat taky můžu. A když budu chtít ještě? No tak tam zbyde. Aha. Bože můj. Huh, to byla fuška sem dojít. Na ty houby. Co máš za problém? Dusíš se? Říkám, byla to fuška, víc jsem dojít na ty houby. No. Tak jdem. Ten výhled. Jdeme to, vypůj. Já jsem teďka mý zarytí fanoušci, lásko, budou mít mý zarytí fanoušci. Teď už naši budou mít takový feedbacky, protože já když na tenhle kanál točil ještě žílogy, že to byl jednou za rok, anebo detektoring, tak jsme vždycky byli v tomto lese spolu. A jednou jsem se dokonce v jednom žílogu ztratil a to bych tě mohl ukázat. Neboj, tady znám jako svý boty. No, už jsem si myslela minule taky, ale vyšel jsem úplně na druhý stranu. Klid. A co tva jsme sem vlezli, Robík našel houbu. Ano. První houbu. A já vidím tamhle druhou, kdyby si chtěla. Tamhle u toho pařezu. Tamhle. Ano? Já? Tak odsud to vypadalo jako ten. Tak dobré. Tak to ví, hele, tamhle tím směrem. Hudě. Tak, po 45 minutkách máme nazbíráno.
Spoko? Spoko. Já jsem si vzal bedly na řízky, protože je jim jenom já. Našel jsem ukázkovýho hřívka, nevím, který to byl. Jo, tady je schovaný. No a Marta naplnila jeden celý košík s pytlíkem a my naplnili jeden celý košík s bedlama, viď? Tak jo. Pes unavenej, já unavenej, ale nevím, kdo bude dělat ty řízky. Jo. Tak jeden dom. Teda jdeme, my jsme sem přišli pěšky. Ano, jdeme domů. To je. Lásko, chodit na houby je fajn, viď? Jo, že jo? Ale tohle, to už je pěkně otravný. Ale budu houbičky na houbovou omášku. Mňam, mňam, mňam. Jo. Hele, mám se jich zeptat na to, jsem blbá, ale ne blbá, tak blbá, co mi na to říkali? Jsem blbá, ale ne tak blbá, abych byla úplně blbá. Tak, to je Marti hláška, kterou kdysi, když jsme spolu v autě, prohlásila a tak nějak jsem z ní uchcával. A já jsem si tady dneska dělal takovej, já to vám to ukážu z dálky, aby to nebylo čitelný. Takový seznam prostě věcí, dlužníků, aut, který musím udělat, příprav věcí, seznam nových věcí na e-shop a mezi těma jsou i věci, které by mohly být na tričkách pro kanál Robin Valeš. A je tam i tahle hláška, která mě se osobně hrozně líbí a myslím si, že když vám ji takhle vysvětlíme ty hlášky, ono jich je víc, ale v tomhle žílogu bychom si řekli jednu. Co byste říkali na to, kdyby byly trička dámský, bych udělal, na kterých by bylo napsáno: sice jsem blbá, ale nejsem tak blbá, abych byla úplně blbá. No je to fakt, ale když to řekne Marťa, tak to zní jako líp, jo? Když to řeknu já, tak to není ono. Ale já si myslím, že takovýhle trička byste vašim jako polovičkám koupit mohli, ne? Ono za prvý... Jo, přesně tak jsem to chtěl říct. Oni by se sice naštvali, ale pak si myslím, že by to jako joke vzali, ne? A na druhou stranu, pokud se jim chcete pomstit na Vánoce, tak taky dobrý. No, dejte echo do komentu. Jo? Jo, nebo ex přítelkyně. Kdo by utrácel za ex, ty jo. Tak co to máš za další obrázek? Ale bude žít. Co dělá? Půl devátý večer. A až teď jsem se dostala k večeři. Protože někdo Robíkovi dělal houbičky. Další den a já jsem právě přivezl Marťu s malým ze školky a já jsem dneska vůbec nic netočil do žílogu, protože jsem fofroval všemožně. My jsme byli ráno s Marťou u doktorky, dopoledne jsem byl s Tobíkem u doktorky, odpoledne nebo po obědě jsem přijel a pomáhal jsem Vítěvi s Nissanem a pak jsme se vrhli na Podkroví, takže vy jste asi už viděli nový díl s Podkrovím. Takže dneska opravdu jsem se zastavil až teď a to jsem pořád na antibiotikách, včera jsem měl pořád teplotu, ale nedá se svítit, práce se musí hejbat, nějak se jako něčím se uživit musím, takže nějakým způsobem fungovat musím a do toho všeho makám teďka na 4 kalendářích s mým grafikem, aby se všechno se dalo do výroby, abyste mohli na Vánoce co nejdřív objednávat. Mám v plánu, aby to všechno do konce října, nebo nějaká horní hranice, tady mám napsáno 20. října, aby to všechno bylo na e-shopu připravené. A třeba dneska přišly další věci a to nejsou jediné věci, takže mazec. Kolik je zase hodin? Nevím, romantická večeře. No, si udělat dvě tortily pro sebe a já zase nic. Kterou chceš si vyber? Tuhle. Tak si vem.
Kam? Na tajíčka musíš popkat. No ty jo, tak mě nech papkat. Pouštím hauze. Aťa. Já hlásím, že zítra mám poslední antibiotika. Hurá. Jo. Není na tebe ten pes nějaký velký? Těžký. Dobré ráno. Dobré ráno. Co se ti stalo? Máš tam čajík? Netahej. Další den. Stávali jsme všichni brzy. Tak mi čego. Lásko. Opět mi dala za zupon. Přesuš mi páše. Jo. Marťovčů, 8:45, já stříhám tenhle žilok a to už je úplný konec, já nebudu dál zdržovat, děkujeme za zhlédnutí, čego. Čego.